Takže dotkneme se další oblasti. Musíme jet rychle, protože toho hodně. Výběr pozemku. Mnozí z vás budou nebo budou chtít odejít na venkov a budou, jo, mnoho lidí mě píše, chceme to, podívej se, jak, co bys nám poradil. Takže teď je takový jenom malá pomoc tomu, jak se rozhodovat. Takže když chci někde odejít na venkov, tak si musím ujasnit, co chci. Jo, co chci pěstovat, kde chci pěstovat, jo, udělat si nějakou svoji představu. Jo, jakoby odejít na venkov, já nevím, do Krkonoš, že, a tam pěstovat vinnou révu je taková trošku utopie. Jo, takže já, když jsem hledal, tak jsem říkal, já chci být pod lesem, ale abych tam pěstoval meruňky a broskve a tak dále. Jo, takže na základě toho jsem vybíral. Takže klimatické podmínky v České republice. Takže se podívám na to, jak to vypadá. Jo, jsou nějaké oblasti, to je jasný, že to nějak rozdělený, ale je nějaká mapa, kde jsou ty oblasti už znázorněny. Jo? Takže samozřejmě ty nejteplejší jsou v Polabí a Jižní Morava u nás, jo? V naší republice. Ale můžou být to takové mikroregiony a já jsem celkem rád, že to tu zaznamenáno, třeba tady. Jo? Takový mikroregion, jo? Obecně čím níže, tím tepleji, že jo? A čím jdeme více k severnímu polu, tím je chladněji. Jo? A teď si všimněte, že i tady je teplý region, jo? V takovém nejsevernějším části. Protože já jsem se bavil s jedním člověkem a on mě říká, no, my tam máme taky teplo, protože když jsem byl tady v těch Litoměřicích a jezdil jsem tímto údolím, tak tady prostě, když je to v takovém hlubokém údolí, tak tam už kvetly třešně. A jinde ne. Takže tam byl takový mikroklima a on mi říká, no a u nás taky, protože tam fouká takový jakoby teplý fén od toho gouského proudu a tak dále. Takže jo, je nějaké mikroklima, které může být navzdory tomu všemu pozitivní. Jo? Třeba se podívejte, tady už to má takový jiný nádech. Jo? Takže tohle to je takový hrubý nárys toho. Pak se můžete podívat, jaké jsou tam srážky, jo? Aby vás to nevytopilo. Jo? Já nevím, když bych pěstoval někde tady, kde je jakoby třeba to a měl bych tam těžší půdu, tak vám to všechno zhnije. Jo, sucho bídu nenadělá, říkají staří zemědělci. A je to pravda. Proč? Protože když je sucho, tak vždycky něco naroste. A ty rostliny nejsou tak, to zrno není tak veliký, ale kvalitní. Jo, je tam soustředěná ta kvalita. Je malé, ale kvalitní. Tak je to i v ekologické zemědělství, že jsou menší, ale kvalitní. Takže si kupujete kvalitu. Ale když prší, no tak to naroste sice, ale zhnije a není nic. Takže naše republika má takovou specifiku, že se za minulého režimu, za socialismu, dělali rozbory půdy a té půdě se dali nějaké číselné hodnoty a ty číselné hodnoty, tomu se říká BPEJ. A vy ty hodnoty přečtete ve výpisu pozemku na katastrálním úřadě. Takže tady, jak vidíte, seznam BPEJ. Jo? Je tu nějaký číslo pozemku. Když si na něho kliknete, tak vám vyjede tohleto. Jo? Takže toto je BPEJ, pětičíselný kód.
a tady je výměra. Takže celá ta výměra je tohleto, jo, protože to je tak dokonalý systém tohleto, že když je výměra, já nevím, 5 hektarů třeba, nebo i menší, tak se odebíraly vzorky z této části, z této. A de facto vám rozdělili ten pozemek na podle kvality té půdy de facto. Ale k čemu je to dobré? Že vy můžete najít informace na internetu. Jo, někde někdo prodává něco. A tam někdo něco prodává a tam. A vy nejste schopni jezdit ty 100-kilometrové vzdálenosti a jet tam, protože na obrázku je to perfektně, a přijdete tam a zjistíte, že to je obrovský svah, že to je nereálný, anebo že něco a tak dále, a že tamto. Takže podle BPE je, vy můžete zjistit, sedíte doma a můžete zjistit, jaká ta půda vůbec je, jaký je tam svah, jaká je tam skeletovitost, jestli je to jižní svah, jo, jaká je tam půda a tak dále. Jo, takže BPE je v bonitačních mapách a v databázi vyjádřena 5-místním číselným kódem. První číslice znamená příslušnost ke klimatickému regionu. Druhá, třetí číslice určuje příslušnost k hlavní půdní jednotce. Čtvrtá číslice je charakteristika svažitosti pozemku a jeho expozice ke světovým stranám. A pátá číslice vyjadřuje hloubku a skeletovitost půdního profilu. No, není to geniální? Jo? Takže pak se podíváte, jaké ty hodnoty, jo? Co je jednička, co je dvojka, co je trojka. Čím vyšší číslo, tím je to horší. Jo, čím vyšší číslo. U té půdy to tak až tak úplně není, jo, protože máme různé druhy půdy, tam je to klasifikace těch půd, takže zase, jo, podíváte se, jo, na ty čísla a podíváte se do databáze těch půd, ke kterému číslu je to přiřazené, a řeknete si, a tak to je dobrá půda, nebo je, no, to není moc dobrá půda. Já jsem slyšel, že jako podle toho, když se odborník podívá na pozemek a podle plevelu pozná rozbor zhruba půdy. Odborník to může poznat, no. Ale musí tam jet. Jo, a my nechceme jezdit všude. Teď je to, jak bych to řekl, takový primární, jenom primární rozhodování, jo, jenom se říkáme, no tak tam, jo, takový výběr orientační, jo, tam se zajdu podívat, tady to vypadá zajímavě, tady ne, protože tam je skeletovitost taková, prostě tam je špatná zem, jo, sklon, nebo severní svah, no tam nechci pěstovat, jo, teď je to jenom proto naše prvotní rozhodování. Jo, takže zase, čím větší číslo u sklonitosti a expozice, tak tím, čím vyšší číslo, tím je to horší. Tak. Takže skeletovitost, jo. A skeletovitost znamená jako, že zraven půda, ale něco nějaké jako... No, kamínky. Kamínky. No. Takže cena půdy se mnohdy je odvislá také podle BPE. Tak. Jo, takže na internetu můžete najít mnoho užitečných rad. Jo, můžete mít i takovouhle zahrádku. Jo, může být i různé mikroklima opravdu. Jo, naše, když chcete předpovědět počasí, jo, tak
v naší republice je to velice těžké určit, jaké počasí bude přímo u vás, protože ta členitost terénu je tu značná a je velice, to podnebí je velice různé, jo, hodně, hodně rozmanité. Těžko se to předpovídá pro ten konkrétní. Takže proto jsou tu i různá mikroklimata. Vím, že na Slovensku v Zajožové, jestli jste třeba někdo byl, takže já, když jsem se o to zajímal, jo, prostě to, a jel jsem tam se podívat, a když jsme se bavili o tom zemědělství, oni se mě ptali, co a jak a tak dále, tak jsem se jich ptal, že a jak, co tu roste, že a jaké je tu podnebí. A jo, tak oni mě říkali, jo, že jim fouká teplý fén, ono je to na vrchu, že, ale fouká jim teplý fén prostě z toho údolí, jo, jakoby, že to fouká na vrch a ovlivňuje to. Takže tam, jo, i když jsou vysoko, takže tam prostě takový teplé mikroklima. Jo, takže tohle to všechno můžete využít. Jste v horách a máte skvělé podmínky pro pěstování. Jo, takže tady, jo, vidíte, že jo, tady je sníh. Jo, když tam přijdete třeba v létě, tak super, ale dlouho do jara tam bude sníh třeba. Jo, takže je potřeba, když zvláště v létě, mít nějaký rozum a zvažovat všechno. Jo? Nikdy nespoléhejte na emoce, ale chce to chladný rozum. Jo? Emoce, jo, to je nádherný a tady to, ale začněte, jo, jakoby vystupte z té prvotní zamilovanosti k tomu místu a k té touze, už konečně budeme něco mít, ale buďte trpěliví a opravdu se podívejte na všechno. Všechno, jestli jo, pak ta dřina, to všechno nemusí být ku prospěchu, jo, nebo vás to vysílí prostě. Jo, takže tady může foukat teplý fén mezi tím, jo, tady už bude zima. Jo, dešťový stín někde může být za horama a tak dále, jo, tady může být vlhčí půda, protože před těma horama to všechno tam steče. Jo, tak to všechno můžete vy zohlednit. Jo, na internetu si můžete opravdu všechny informace vyhledat a přečíst. Jo, existuje Elpis. Jo, ten vám může pomoci, ale tohle to je jakoby pro zemědělce, ale pro všechny i ostatní lidi můžete získat, kdo na tom pozemku pěstuje, třeba je tam něco ladem, jo, a zjistíte, že tam někdo na to bere dotace třeba, jo, a tak dále. Je to, internet je dobrý, jo, jsou tam čísla pozemku. Takže to je asi k tomu výběru pozemku všechno. Takže nějaké otázky? Mě třeba překvapilo, že letos bylo v Uherském Hradišti minus 17 a přitom ve Starých Hutách, které jsou nám kousek od Hradiště, bylo minus 25, takový velký rozdíl jako minimální teploty. Mm-hmm. Jsou velké výkyvy, že? A mě třeba překvapuje, že třeba na Šumavě, jo, když to tak sleduju, jo, jednak když jsem tam byl, taky jsem tam myslel si, že by tam bylo třeba také dobré pěstovat něco, jsou tam hluboké lesy a poměrně i roviny, rovinaté pozemky a celkem je tam taková černozem. Tak jsem si říkal, jo, tam by to nebylo špatné, ale pořád jsem je tak podvědomý, ale tam je zima, tam nic nemůže se pěstovat, ale jsou ekozemědělci a viděl jsem, že mají dobrou úrodu a začal jsem tak jakoby podvědomně, nebo si všímat, když byly údaje o počasí, tak jsem se vždycky podíval na ty jižní Čechy. Já zjistil jsem, že u nás bylo chladněji, než je třeba tam.
Jo, přece je to jen jich, jo, že to tam je ovlivněno. A nedávno v týdnu jsem se díval a zjistil jsem, že dokonce existuje takový nějaký pás přes jižní Čechy na sever, který je v takovém teplejším klimatickém regionu. Jo, což mě jakoby překvapilo. Takže podíváme se na jednu věc, která je pro vás důležitá ohledně úrodnosti půdy a kterou lze velice jednoduše i zjistit, tak je pH půdy. Takže jak měřit a upravovat pH půdy? Jo? Máme tady k stupnici od kyselé pod zásaditou. Takže nejlepší je neutrální. Jo? A nebo mírně kyselá, nebo mírně zásaditá. To je takový jakoby téměř pro všechny rostliny je to nejlepší. Jo, pak jsou samozřejmě nějaké kyselomilné, jako je nějaká borůvka a tak dále, jo, která je zvyklá v lese, kde je kyselá půda. Pak jsou nějaké, které mají raději, když je ta půda zásaditější, jo, jako na pálavě třeba, že tam najdete rostliny, které rostou v půdách, které jsou více alkalické. Jo, takže jak zjistit pH půdy, uděláte si půdu, ryčem si vyryjete půdu, je to jednoduchá metoda, uděláte si výluh z té půdy, koupíte si předtím lakmusový papírek, no a jednoduše změříte podle lakmusového papírku pH půdy. Jo, je to taková primitivní orientační metoda, ale pro vaši orientaci to může stačit. Normálně ho dáme do půdy, jo, ten papírek? Do toho výluhu. Čili nalej tam vodu, jako se na tu hlinu a promíchat. A potom přecedit, ne? Nebo jak udělat ten výluh? Výluh uděláme tak, že si vyrejeme hlínu na zahrádce, můžete, jo, vyrejete si hlínu, nalijete tam vodu do kyblíka, jo, nalijete vodu, tu půdu rozmícháte, necháte to trošku ustát, abyste měli lakmusový papír hnědý a neřekli jste si, super. Jo, takže necháte to ustát, dáte lakmusový papírek a on se vám, jo, podíváte se na tu škálu, jo, tam je barevná stupnice na tom lakmusovém papírku, jo, podíváte se na to a zjistíte orientačně, jaké je pH té půdy. Jo, je to opravdu orientační, jednoduchý způsob. Ale tohleto vy můžete řešit, nebo bych to, jo, běžně se to nedělá, že bych zjišťoval, protože se podíváte a vidíte, jaká ta půda je, jestli to roste, no tak je dobrá. Jo, a já nevím, jak bych to řekl, no někdo, jo, když jste v jižní Moravě, tak nebudete zkoušet pH půdy, protože tam je všude úrodná zem. Jo, tohle to je pro ty, jo, když půjdete někam do lesa, nebo já nevím, někam do různých extrémních míst. Jo, takže tenhle ten údaj by pro vás mohl být. Jo. Pak tady byla dobrá poznámka, že odborník pozná i to pH, pozná podle těch rostlin, jaké tam rostou. Jo. Takže jsou kyselinomilné, jo, mají rádi kyselou půdu, tak jsou tam nějaké ty šťovíky a jitrocel a tak dále. Jo, přeslička. Na půdách zásaditých zase komunice nebo hořčice. Jenomže teď hořčice roste všude, protože se to různě vysemeňuje, zemědělci jezdí, že jsou to plné silnice,
Jo, vy s traktorem jedete, nalepíte si blatem osivo a projedete se po pozemku někde a už tam, jo, všude roste hořčice. Takže není to až tak, jakoby to, ale podle rostlin se dá také určit. Já bych se možná hodnocením půdy až tak nezabýval. Vy, když budete odcházet, tak dostanete od Jany nějaký studijní materiál. A abyste toho neměli málo a měli jste do konce života co studovat, tak já vám ještě přidám. A jedním z toho je hodnocení kvality půdy. Jo, takže tam si můžete, jo, podle toho, když vás to bude zajímat, když to bude důležité pro vás podívat, jak se hodnotí kvalita půdy. Jo, my jsme si, jenom takové malé shrnutí, my jsme si říkali, že je důležitý ten mikrobiolní život v půdě. To je jedna z hodnocení kvality půdy. Ale pak jsou nějaké ty fyzikální, jaká je struktura půdy, jak je to druh půdy. Jo, jestli je to písčitá, nebo hlinitá, nebo jílovitá. Jo, v jílovité se těžko pěstuje, je to neprozdušený. Velice namáhavý způsob obdělávání. Jo, nejlepší je hlinitopísčitá nebo písčitohlinitá. Jo, je tam dostatek humusu. Je to lehké na obdělávání. Prostě když vytrhnete plevel, tak hned usychá. Jo, neulpívá na tom ta půda tak jako v jílovité zemi. Jo, v písčité nebo písčitá je těžko na pěstování, protože neudrží vodu, že není tam humus. Jo, museli byste to zalévat, nejsou tam živiny takhle. Jo, museli byste to zalévat hodně vodou a dodávat nějaké živiny. Jo, takže tak jsou ty jednoduše řečeno ty hodnoty půdy. Máte k tomu nějaký dotaz? Já si se stretol s pěstováním v kompostě. Pěstování v kompostě? Jako vevnitř nebo na povrchu? Hrádka, tak mantinely z dosky, nějaký 20 cm, ale čistě kolem v kompostě. Jana vám tam dá materiál lajdovo pěstování. Prostě takové způsob zvýšených záhonů. Všechno má své pro a proti. Jo? Pro mě to není... jo, určitě, když budete mít malou zahrádku, jo, ještě jako spíš bych to řekl tak, abych to neznehodnocoval. Jo. Když máte malou zahrádku, tak zvýšený záhon je určitě dobrý. Jo, protože vy tam dodáte organickou hmotu, uděláte to nejlepší pro to, aby ty rostliny rostly. Jo, když máte větší plochu, tak je těžké, že tam dodávat ten materiál a tak dále a tak dále. A jakoby Pán Bůh to, co stvořil, tak já beru, že je dobré. Jo? Že stačí pěstování na poli, že nemusím dělat různé, nemusím vymýšlet různé způsoby, jak vypěstovat více. Jo? Ale samozřejmě, když vy vytvoříte pro ty rostliny dobrý základ v tom kompostě a v tom substrátu a tak dále, tak dosáhnete velkých dobrých výsledků. Jo, to je jasný. Otázka je, jak je to, jo, protože tam třeba hodně dusíku. Rozumíme si? Jo, když je kompost, tak je tam
Jo, může tam být, vy tam dáte chlévsky, já nevím co. Jestli je tam opravdu, jestli to není přehnojený dusíkem. Jo, protože ta rostlina potom může narůst hodně a tak dále, ale je to taková jedno, jo, je to takový, nevyvážený bych řekl. Já jsem si vzpomněl ještě na takový zajímavý článek, který jsem četl, že někdo popisoval, že mulčuje rostliny tím, že tam dává papírovou lepenku, prý údajně jako, že jako v celé EU se používá klich, čili že tam není jako žádná škodlivina. Ano. Jako samozřejmě čímkoliv zakryjete pozemek, aby nerostl plevel, tak ho odplevelíte. Jo, ta sláma byla takový nejekologičtější, nejjednodušší způsob, jo, nebo velké množství posečené trávy. Jo, lidé se zbavují trávy, no tak prostě vám můžou navíst trávu, kterou mají, a, jo, a tím zamezit prorůstání toho plevele. Ale je to trošku dlouhodobější záležitost vždycky. Jo? A ten papír samozřejmě můžete, ale na 1000 m² už je to složitější. Jo? Takže tohle to lze, já nevím, když by byla taková plocha, no tak můžu to pozakrývat, že jo, jakoby papírem. No, kdyby se tam dala třeba ta černá textilie, ta netkaná, jako, tak, jako nějak tak jako na nějakou dobu? Netkaná textilie vám to moc, ona přece jenom tam propouští trošičku světla, je plastická, jakoby, takže ten plevel roste, no, a no, ona se vám začne zdvíhat, ta textilie. Jo, ono je to omezí, potlačí, ale ne úplně, jakoby, jo, nevyhubí to tak, jako když to opravdu zamezíte přístup světla. Snížíte teplotu a začnou tam ty, jakoby, ty rostliny začnou odumírat. Čili je to pravda teda, že jako v té lepence nejsou žádné jedy? To nevím. To, takhle to nevím. Jo. Muselo by se to zjistit. Jo, třeba u výrobce. Ten první dotaz, jako jak byl jako ta otrostružina, či jakým způsobem to jako, proč ono začne růst znova? Ale to z těch kořenů jako, jak to se zbavit? Ostružináči. V ostružině, jak se zbavit plevele? No, no, jak se ostružin zbavit? Jako... Ostružin, jak se zbavit? Jako, no, přesně tak, no. To je lesník, jako, myslím, jako, když to jako je napadené jako lesním ostružinem, ne? Vzít si rycí vidle a prostě všechny ty kořeny povytrhat. Ale ono je jako, v podstatě, zase něco vyrostl, pořádě. Tak jo, jako by, když byste pěstoval tam něco, jo, tak zásada je, že každá rostlina si tvoří zásobní látky, které ukládá do kořene. Jo? Takže když je to vytrvalá rostlina, tak ona musí na zimu během roku vytvořit zásobní látky. Vy, když uděláte jednoduchou věc, že teda to přerijete, vytrháte všechno, jo, a přesto vám tam něco zůstane, že? A bude růst, tak vy to během roku budete neustále likvidovat. Ta rostlina bude si neuložit ty zásobní látky a bude čím dál tím být slabší a slabší a slabší, až to neutáhne už a odumře. Jo, jakoby další jakoby možný způsob, jak se zbavit něčeho, jo, co není tak plošně napadeno. Čili ten mangan se můžou mořit všechny semena? Jestli se mohou mořit všechna semena? Já myslím, že iniciativě se meze nekladou, ale otázka je proč. A proti čemu? A čím? Hypermanga, no, třeba v ekologickém zemědělství se obalují semena,
jo, aby se lépe vysévalo. Třeba salát se těžko vysévá, jakoby, kdyby byl tak, jak je. Jo, to vám těžko jakoby, jo, seci strojek jakoby veme, tak tam budete mít. Jo, takže se každé jednotlivé semínko obaluje. Jo, takže to taková kulička. To už se snadno vysévá a přesně se to vysévá. Mořit, no prostě proč mořit něco, co není napadáno ničím? Jo? Třeba já vím, červená řepa, no, není napadána, když klíčí. Jo? Takže moří se většinou to, co bývává napadáno. Ale pořád jsme, jakoby i to moření toho osiva je prevence. Jo, jakoby taková. Jo, protože umožňuje těm zemědělcům prostě vysévat paušálně bez nějakého, jo, bez stavu té půdy a tak dále. Ale když v ekologickém zemědělství si uděláte zdravou půdu a dodržujete nějaké ty zásady a principy, tak vlastně snižujete riziko napadání. Jo? Jakoby to konvenční zemědělství je o tom, že ten člověk nemusí nic znát, na nic nemusí brát ohled a používá prostě ty chemikálie, aby udržel ten porost v co nejlepším stavu. To například proti plesni? Proti? Proti plesni má to účinok. Proti plísni? Ne. To nemůže mít účinok. Protože moření osiva je jenom pro ochranu jakoby toho osiva při vzcházení. Jo, jako, jo, ale pak už ne. Jenom ještě malá poznámka, nevím, jestli bychom se k tomu dostali. Víte, co se, nebo lidé si myslí, jo? Když postříkají něco chemickou látkou proti plísni, třeba u rajčat, tak je tam nějaká ochranná lhůta. Jo, takže po té ochranné lhůtě už můžete jíst. Takže co si myslíte, že ta ochranná lhůta? To je tak polovina těch jedů, že co znamená, jakoby, co se stane během té ochranné lhůty s tou chemickou látkou na té rostlině? No, ale pak ta ochranná doba je a pak už můžu jíst. Takže co se stane s tou chemickou látkou během té ochranné doby? Že pak to můžu jíst. Do tehdy, ne? A pak můžu jíst. Prosím? Tak, to jsem chtěl slyšet. To je klasická odpověď, že se rozpadne prostě. A proto už je to bezpečné. A teď, jo, jakoby protože já jsem taky v tom žil, ale teď jsem si kladl otázku, no to je zajímavý. U rajčat tenhle ten prostředek proti plísni, 14 dní a ten samý prostředek u této rostliny 5 dní. Takže to je divné, že u této by se to rozpadlo ten prostředek za 14 dní a u této rostliny za 5 dní. Takže jsem začal klást otázku, no tak jak je to? No a došel jsem k logickému závěru, že on se nerozpadne. On se neinaktivuje. On tam pořád je. Jenom brambory rostou a rajčata pomalej, protože tam 14 dní, takže trvá delší dobu, než se ta chemikálie naředí. Když to u rychle rostoucí plodiny, jo, na kterou by se to dalo použít, tak tam jenom 5 dní, protože ona rychle naroste, rychle se to naředí. Takže vy tu chemikálii sníte tak, jak tak. Jo? Po těch 14 dnech nebo po 5 dnech, kdy už to můžete konzumovat a říkáte si, jo, to už, jakoby, to už tam není. Ne, to se jenom naředilo. Rozumíme?
A nemá ta rostlina třeba nějaké takové jakýž detoxikační účinky nebo samočistící, jako že by něco skutečně jako dostala teď ze sebe? Jak člověk třeba jedin, že po odstraní jako ten prostředek je na to, aby tu rostlinu chránil proti plísni. Kdyby ta rostlina měla takovéhle účinky, tak by ten prostředek byl neúčinný. A co rosa? Nemá tam nějaký vliv na to? Ne, ta chemikálie, rostliny poutají živiny i z listu. Když uděláte hnojivou zálivku na list, tak přes ty listy ona si ten dusík a všechno napáhne. Takže taky ta chemická látka se dostane dovnitř, do pletiva. Tak už na to nemá nic vliv. Jo? Když stříkáte proti savému hmyzu, že, tak se to dostane do pletiv. Jo? A ty zvířata, když sají, tak si nasají i tu chemikálii. No, takže tak přesně ví, jo, když sníte ten list, tak dostanete do sebe tu chemickou látku. Ještě jednou, chemická látka se střebává do pletiv. Mytí a rosa nám nic neudělá. Jo? To by platilo, kdyby jsme to postříkali a hned omyli, než se to střebá. Jakmile se to střebá, už to jíte v plné dávce. Já jsem slyšel, že když se třeba odšťavní třeba nějaké ovoce, takže ty jedy dostanou v té dužmíně a že jako ta šťáva by měla být už bez těch jedů. Je to pravda? Jakože že v dužnině je ta... Zostanou ty jedy, kterým se to stříkalo a které jako to vytáhlo z půdy. Že ta šťáva by měla být dobrá. Jo. Když odšťavníme, jo, zkuste přemýšlet vždycky. Jo, já jsem vám zapomněl v tom úvodu úplně říct, že jakoby ten kurz je o tom, abyste začali přemýšlet. Jo? A zkuste přemýšlet. Já v tom běhám delší dobu, tak jakoby je to přemýšlení snadnější, že jo? Ale v chemii jsme se učili něco o roztoku, o nasycenosti roztoku. Jo? Takže když vy odšťavníte něco, tak odšťavníte vodu. Jo? A co v té vodě je? Když uděláte mrkev, tak je co? Růžová. A jsou tam vitamíny? Jsou tam minerální látky? Je tam všechno. Takže je tam i ta chemikálie. Jo? Prostě to je pořád chemie, že jo? Jo, to jsou pořád chemické látky. Vitamíny, všechno jsou chemické látky. Takže ty jsou v odšťavněné šťávě, tak tam musí být i ta chemikálie. Jo? Ano? Keď je velmi ťažká ilovitá pôda, plná kamenia, jak ju zúrodniť? No, jasné, že kamene vyberem, ale tú pôdu, ako spraviť úrodnú, aby som tam vedela niečo pestovať. Keď je horšia bonita. Jo, to už je lepší. Já jsem se začal usmívat, protože jsem jílovitou půdu s kamením asi v životě neviděl. To nejde k sobě, jo? Je. A vy máte velmi. A těžká, mastná, taká úplně. Aha. A je tam ještě kamení. Nevím, no, prostě tak kameny vyberete, že? Jakoby nejjednodušší je odejít někam jinam pěstovat. Jo, protože toto je asi nejtěžší věc, která vás může potkat.
Jo, protože máte kameny, což vám velice těžko obdělává a tak dále. Jo, dělá vám to problémy. Takže musíte vybírat ty kameny a jílovitá půda, já jsem to třeba ve Vinním, já jsem tam měl dost jílovitou půdu, tak jsem vozil písek. Jo, písek, abych udělal hlinitou písčitou zem. Jo, a samozřejmě organická hmota. Jo, a podpořit ten mikrobiální život, protože ona je můžete to kypřit co nejčastěji, jo, udělat takové zásahy, podpořit ten mikrobiální život, ale organická hmota je jakoby úplně to prvotní a ten písek na vylehčení, jo, je jakoby dobrá věc. No, sázet můžete všechno, co vám tam vyroste, no. Jo, to jsou konkrétní dobré otázky, protože s těma se potýká mnozí lidé. Já nevím, nenajdu asi teďka rychlé snímky, ale já jakoby jsem ve Vinni měl problém. Jo, všechno rostlo, dokud nepršelo. V okamžiku, kdy zapršelo, on byl mírný svah, polovina a ta voda stíkala, ona se nevsákla, ona jakoby stíkala po tím povrchu, po té jílovité vrstvě. Tady se začala někde hromadit a polovina třeba mrkve mě zhnila. Jo, takže tady zhnilo a tady bylo dobrý. Jo, takže pěstovat můžete všechno. Jo, problém je, když třeba zaprší. Jo, a tehdy červená řepa prostě, jo, to bylo vidět, hned zapršelo a už byl konec. Jo. A když už je velká, tak prostě pak jsou tam takové výdutě, jo, to vidíte hned, ona místo zelených listů, tak zčervenají listy. Jo, jakmile zčervenají listy u řepy, tak je vidět nedostatek vzduchu, prostě je to špatný. Jo, takže pěstovat můžete všechno. A když vám něco nejde, tak začnete se věnovat jenom a chcete to pěstovat, tak vytváříte různé podmínky. Proto. A já jsem začal pískovat tu půdu, takže jo, já jsem tam navozil, já nevím, na nějakou část pozemku 50 tun písku. A on, když mě to sypal, tak mě to tak jakoby po vrstvě, já jsem to pak jezdil a dělal jsem to na nějakou vrstvu v pásu, takže nějaký jedno auto, pás 6x50 metrů zhruba. Jo? A třeba já pěstuji, jo, v jílovité půdě se těžko pěstuje mrkev, takže já pěstuji na hrubcích, aby to šlo snadněji vydělávat. A takže já jsem to napískoval, udělal jsem ty hrůbky a ta mrkev jednak dobře rostla, ale když jsem to zapískoval, tak jsem zjistil, že 90% odplevelování nám odpadlo, protože tam byla na vrchu vrstvička písku, jo, a ta držela plevel, aby nevzcházel. Jo, to bylo takové zajímavé zjištění, že prostě opravdu to podrželo. A to bylo způsobené tím, že když jsem to roztahl, ten písek, já jsem to sice různými radličkami, ten písek zapravil lehce, ale pořád přece jenom na vrchu byla největší vrstva toho písku. No a pak, když jsem to hrubkoval jak na brambory, jo, tak pořád na vrchu byl ten písek. Takže to bylo takový jakoby celkem milý. A říkal jsem si, to je taková dobrá metoda. Jo, to by se dalo pískovat skoro, jakoby zapískovat si pozemek, jo, když by to šlo třeba celeru a nemusíte tam chodit dokopávat potom moc. A nešla by ta bude nějak odvést? Samozřejmě, jo, já jsem se ptal, jakoby to, protože tam se dříve pěstovávalo na tom pozemku a oni měli za Němců,
údajně tam měli rigoly, prostě udělané odtokové rigoly, já vím, třeba po 100 metrech napříč toho a ty odváděli tu vodu. Jo, takže jo, když ten pozemek je dlouhý, asi tam je třeba 2 hektary orné půdy a vlastně takhle se svažoval sem a tak, takže ta voda jakoby stékala dlouho a po celém ten svahu. Takže tady to bylo potom nejmokřejší, že? Tady už bylo sucho. Jo? Takže když by se udělali odvodové kanálky, jo, tak rychleji to steče a jo, takže dá se tohle to udělat. Tady někdo zmínil, že se zajímá permakulturou. Tak já jenom chci říct, že permakultura není nic výjimečného. Je to jenom, že někdo dal nějaký název něčemu, ale je to to, že člověk přemýšlí, jo? Tak jak třeba tady ty odvodové kanálky. Jo? Jo? Je to využití toho rozumu a tak dále. Jo? Jak to v přírodě chodí a snaží se to nějak zakomponovat i do toho pěstování. Tak jako ekologické zemědělství, taky někdo nic nevymyslel, že to všechno je přirozený, jenom to prostě dal tomu název a teď tomu tak říkáme.